Takže jsem zpátky. Jsem Real Griff, jsem ta, kdo to vidí a nezná můj druhý kanál, tak jsem vlastně točil jsem rok či dva na YouTube, točil jsem hodně shorts, točil jsem občas i video. Jsem zpátky, teďko nebudu říkat věk, nedošlo mi do hlavy, že to můžete použít pak to je jedno. Jmenuji se Matěj Beneš. Je to moje jméno, neřekl jsem vám to v předchozím kanále, ale v tom se dostanu později. Můj bývalý, točil v koupelně, to je jedno, protože všude je nikdo jiný a já vám to chci v klidu, protože mám vás rád a doufám, že vy mě taky. Prostě jsem zpátky, je to můj nový kanál, na předchozím jsem měl 2, mám teď 1770 followers. Jestli tam hitnete 2000, tak vám děkuju, jste super. Ale jestli ne, tak to vůbec nevadí, protože už jsem stejně nic netočím. Ten kanál skončil. Ten kanál hlavně už nikdo teď nebude vlastnit. Kdyby šel vymazat, tak ho smažu, protože jsem byl ještě hodně malej. 3 roky jsem si dával pauzu, protože lidi mě za to šikanovali. Tamhle to. A teď... Počkej. To jsem ostříhaný, což všichni víme. Nebo vidíme, já jsem byl dlouhý fluffy hair a takové ty. A teď mám hodně krátký vlasy, prostě 3 roky, jsou 3 roky. Doufám, že nějakým způsobem s vámi zase budu vycházet, že se dostaneme k té hranici aspoň 1000 odběratelů, subscribers, protože budu hrozně šťastný, jestli to povede. Nicméně, jestli toho chcem dosáhnout a teď vidíte tohoto video, dej like, prosím, hrozně mi to pomůže, je to free, pomůže mi to, dej ten odběr tam, prosím. No nic. Jdem pryč z té negativní energie, protože chtěl jsem vám říct mnoho věcí, co se odehrálo ve mně a co jsem si uvědomil, co je tak a co je tak. Nicméně jdu vám to prostě říct, ty vlasy teď úplně nevlasujou, jo? Teď je to odsačil. Nicméně. Teď co se změnilo? Změnilo se určitě to, že nejsem takovej debil, jaký jsem byl, protože jsem byl ještě hodně malej. Myslel jsem jenom na sebe. Záleželo mi hodně na věku, teda to bylo dlouhý video, záleželo mi hodně na vzhledu a na těch vedlejších věcích, co jestli jste malý nebo mladý, nebo sledujete mě, nebo začnete teď, tak chtěla něco říct do budoucna. Prosím, prosím, je to pro vás dobrý, nezasazujte si osobnost na vzhledu, nebuďte s někým kamarád kvůli vzhledu, nechoďte s někým kvůli vzhledu, je to blbý, protože ten člověk může být uvnitř hrozně zlej a prostě jenom vypadá třeba dobře. Takže takhle jsem to rozhrnul, prostě neberte to podle vzhledu. Ano, když někým chci být, tak samozřejmě chci, aby byl hezký, chci, aby vypadal takhle, ale musí být hodný, jo? Takže tak vám to chci říct. Takže nejsem takový jako narcis, jak jsem byl. Další věc, když jsem odcházel z YouTube, což všichni víme, kdy to bylo, nebo jak to se dostalo, nebo kdy. Ty, co neví, poznaj, zjistěj, jděte, určitě. Hele, já vám to řeknu takhle. Můj minulý kanál byl minulý. Já to úplně nefiluji už. Můj minulý kanál je teď minulost, protože už nemůžu natáčet, mám nový telefon, ve kterém to není. A kdybych tam chtěla natáčet, tak stejně nebudu, protože ty videa byly tak cringe, že prostě to úplně nešlo tam založit něco nového. Takže
Jsem zpět, jestli jste rádi, tak dejte ten like, follow. Jestli ne, a nebaví vás to, tak jděte pryč. Nikdo vám nebrání, co se odešli a nechali mě na pokoji. Jestli chcete hejty, beaty, tak já se vám nebudu prostě odpovídat, protože je to zbytečný, jo. To je jedno. A jestli chcete, abych zase pravidelně točil videa, napište komentář ano, jestli nechcete, abych točil pravidelně, nebo takhle, jestli chcete, abych jsem točil zase pravidelně, tak napište ano, jestli vám to přijde zbytečný, nebo nechcete, abych jsem to tady vyvíjel, tak budeme dávat třeba jenom nějaký shorts a tak, prostě jenom jako tance, tak, dance a tak, ale jestli chcete i pravidelný videa, tak je budete mít. Takže tohle bylo vyjádření k tomu, dá se přesunout na to, jak to bude a kdy to bude. Videa, neslibuju to, ale videa by mohly vycházet třeba prostě jednou týdně, by mohlo vyjít nějaký video, když se povede, tak třeba i dvakrát, ale už jenom 3x, 4x, nebudu takhle pravidelně, ale dvakrát, možná jednou asi spíš a možná dvakrát, jo, takže tak, ale určitě jednou, chci to tak zkusit a udělat, takže tak, sorry, takže tak a co bych vám to ještě řekl, no, chtěl jsem vám jenom říct, že jestli jste followovali tam ten kanál a chtěli jste, abych tady zase natáčel, tak se zpátky využijte toho a dejte ten follow a budu rád, když chytneme tu hranici zpátky. Nevím ale vůbec, jak začít znova, nevím, už si nepamatuju, jak jsem začal tam, jak jsem dokázal jednou 2 litry, 2 táci. Nedokážu se to představit, takže bych to udělal znovu, fakt, je to těžký, ale já to zvládnu, protože mám vás, vy, který mi s tím pomůžete. Like, odběr, budu vám moc vděčnej. No, dál. Jak se vlastně, proč se stalo to, že jsem přestal točit? K tomu se dostaneme teď. Takže, šikana tam byla tam vlastně, bylo to hodně hrubý. Vlastně vydal jsem video a hodně lidí jsem pospívala, protože učitelka, ty za mě nestály, ty stály za ty, co mi tohle dělali, říkali, že řekli mi třeba učitelky, že jako můžeš sám, tak přestaň to dělat, vymaž to. Ale jako já jsem to chtěla dělat, mě to bavilo, že tak. Proč bych to měla přestat dělat? Jděte si za tím, co chcete, nepřestávejte. Když vás někdo třeba šikanuje nebo něco takového, určitě to řekněte co nejdřív, nebo přiznejte to. Je to lepší, než abyste se trápili. Jak dlouho jsem měl přestávku? Měl jsem jí třeba 3 roky. A 3 roky jsou 3 roky, takže jiný vlasy mám, jiný fety mám. Je to prostě už jiný a jsem za to rád, že už se něco změnilo a tak. Takže prostě jsem zpátky a jsem zpátky, takže naběhněte tam, dej tam ten follow a tak, protože já s tím budu hrozně vděčný a budete tady mít vlog, já jsem teď v Taňsku, já jsem teď na pokoji, jo. Točím vám video, já jsem měl teda na pláž, ale točím vám video kvůli vám, protože chci, abyste byli se mnou tady. Takže točím vám video. Jenom, oni jsou tady, ale já jsem tam měl prostě s kamarádem, a teď jsem se tady našel, jo. A prostě jsem zpátky a chci, abyste to využili. Dejte mi follow, tak třeba, jestli chcete, nemusíte, jo, ale prosím, mě to udělá velkou radost. No a no tak, dám tady mám celodenní jízdu do Tajska, jo, takže dám babi sem, to bude to dole v kartě asi, nebo možná to dám kopě, ne, nedám. Vyjde to prostě jako další vlog, jestli to ještě zeditu dneska, nevím, ale asi jo, takže peace, ale mám vás rád, nebo měl jsem vás rád, mám vás rád furt a vidíme se v dalším videu, zatím děkuju.
a ahoj.